Čau, vítám tě u nového videa s naší Ladou a dneska se vrhneme na exteriér, protože jsme se rozhodli po tom, jak jsme s tím jezdili a zbořili jsme toho sněhuláka, který nám mimochodem rozbil totálně dveře a okno, to si dneska ukážem. No a protože je to ruský stroj, tak jsem tady dneska pozval návštěvu až z Ruska. Tady je. Možná vypadá ten kluk jako Han, ale není to Han, protože je to jeho bratranec z čtvrtého kolena, který přiletěl z Moskvy a přiletěl na sobech. A není to ani Santa Claus, ale půjčil si jeho Santa soby. No a přiletěl tady za náma a pomůže nám dát Laděnku do 100% fitu a ukáže nám, jak se v Rusku Lady upravujou. Takže jdeme na to. Takže ještě než se vrhneme do úprav, tak se podíváme, co se tady vlastně stalo. Stalo se to, že... Nemám okno. Bylo to komplet promačkle dovnitř. Tohle už je opravené. Opravili jsme to paradoxně přísavkou z GoPro a potom se to vytlačilo zevnitř. Pardon, kladivem. Jo, kladivem. Ruským? Ano. Ruským kladivem. Da. Da. A tady se nám trošku loupilo okno, ale to nevadí. Takže musíme sehnat nové okno, kdyby někdo měl okno na Ladu, tak klidně jedno obětujte, my ho využijeme. Ještě než se vůbec vrhneme do úpravy exteriéru po ruském stylu, tak se můžeme podívat do interiéru Lady, protože tady to je úplně ultra hypermoderní. Ale ne, extrémně třeba cením tyhle hodiny. Počkej, poslouchej. A to mě úplně vytáčí, jak tíkaj extrémně nahlas. Potom je tady tenhle gigantiš volant, kterým se úplně skvěle jezdí, hlavně driftuje. Pak je tady super dlouhá řadící páka. No a jaký poklad jsme tady našli v Ladě. Tyhle skvělé, úžasné brýle, ve kterých budu rozhodně jezdit, protože když si je nasadíš, tak vidíš i to, co bys v životě neviděl. Vidíš za roh. Ne, sranda. Není tady moc co ukazovat, je to prostě Laděnka, stará, milovaná, úžasná. Všechno v ní paradoxně funguje, protože údajně je po první majiteli. Jediné, co jsme tam vlastně dávali do kupy, je na motoru takové čerpadílko, které si můžeme ukázat. Yes, tady je motor. Srdce celé naší úžasné Lady. Možná si říkáš, že je mega zachovalý. To auto celkově je dost zachovalé. Jediná koroze, co na ní najdeš, je tady tohle. Ale bohužel tě zklamu, protože možná teď si říkáš, to je blázen, on s tím bude jezdit, když je to tak pěkné. Je to ročník 95, takže to není žádné super rare auto, ale je zachovalé. A já ho nechci zničit a chci s ním jezdit na srazy. Už na něho řešíme kola, chcem to složit na zem a budem s tím jezdit na co nejvíc srazu. Každopádně tady normálně na pojistkách jsou ještě azbukou napsané věci, takže je tu všecko fakt stock, originál, krom těch podtlaků, které jsme měnili, protože nám tam nefunguje vlastně jeden budík na podtlaku. A jediné, co jsme měnili, tak byl náklad asi 300 korun, je to tady tohle čerpadílko, které vlastně tahá benzín. My to zkoušeli vlastně startovat, že jsme tam stříkali start spray, že? Mm-hmm. A chytlo to. Jako na to, že to 4 roky stálo a nikdo na to ani nešáhl, tak to bylo docela husté. Vlastně se vypustil benzín z větrali a dal se to čerpadílko a chytlo to. Trošičku ladíme ještě karburátory, pokud je tu někdo, kdo umí ladit karburátory, rádi se přiučíme, protože to není úplně tak easy, ale pokud scháníš auto a je třeba 400-500 km někde daleko a chceš se o něm dozvědět co nejvíc informací, než tam pojedeš, tak existuje portál Car Vertical, který ti pomůže zjistit spoustu užitečných informací. Car Vertical ti ukáže, jestli je tam skutečně najezd kilometrů, jestli auto nebylo stočené, jestli to nebyl taxík, jestli nebylo z půjčovny, jestli nebylo náhodou bourané. Pokud ano, tak ti ukáže, jaká část byla bouraná a cca za jakou sumu.
a spoustu dalších užitečných informací, které můžou rozhodnout o tom, jestli si auto vybereš nebo ne. V popisku tohoto videa najdeš link na Car Vertical, takže pokud chceš, můžeš ho vyzkoušet i ty. Měj se hezky, zatím čau. Jak jsem říkal, není tu jinak nic extra zajímavého. Dneska si možná vyměníme tohle kormidlo z lodí Jacka Sparrowa. A časem možná přijdou i nějaké nové sedačky, protože tyhle jsou roztrhané, ale jsou sportovní, dívej. To jsou ruské sportovní sedačky. Jdem se vrhnout na první úpravy. Jako první chcem sundat tenhle nárazník. Chcem z něho sundat ty chromové lišty, chcem ho nalakovat do černé matné. Uvidíme, jestli ho tam vůbec budeme dávat ten přední, protože jsem se díval na Google a hodně rusáci i driftujou vyloženě bez toho. Potom si otevřeme kufr, potom co uděláme samozřejmě tenhle ještě zadní nárazník. Otevřem si kufr, protože nevíme, co v něm je, já jsem na to sám hrozně zvědavý. A ten kufr nejde otevřít. Nejde se tam dostat ani zevnitř a my nevíme, co v něm je. Takže dneska si odvrtáme zámek a podíváme se, co ten kufr skrývá. Kola na naší ladě jsou ze super lehké slitiny, která se těží pouze v Užgorodu. Nedá se sehnat nikde jinde. Tyhle kola jsou extrémně rare. Máme na nich vraníky, a.k.a. vyjedem všude. Vepředu s křemíkem, vzadu klasické. A má to laserové xenonové světla. Chromovou masku s přední kamerou. No a spoustu dalších ruských vychytávek. Tak co, jdem to odvrtat? Jdem to zkusit. Já jsem fakt zvědav, co tam bude. Já jsem zvědav, jestli to půjde. Tak ty jsi říkal, že v Rusku takhle kradete auta. On fakt vyskočil, že? Snad jo, nechci to moc chytat. Nevíš, jak hluboko to mám vrtat? Nevím. Zkus ještě asi. Jo, až dovnitř. Ano, tady poznáte, že my auta nebudeme krát. A? On nezůstane vlastně. Tak, kde jsme? V garáži. Zkusíme ho otevřít. Aha. A že by mohlo... Jde to? Dívej se na to. Ty jsi dobrý Rus. Dobře. Dobře. No pojďme se pát, co to máme za poklady každopádně. No, kámo, to je nová, ne? Je, úplně. Super. Vypadá. Víte co? Já skočím pro multimetr. Tak jo. Tak. Je vybita. Ale možná půjde zachránit. Zkusíme. Magic Star. Yeah. Hej, není tam rok napsaný třeba nebo tak? To asi nebude. Ne, ale je na ní hvězda, kámo, to je znamení. Co tu máme dál? Tady je nějaká ruská sanka. Oh. Kámo, jaká pumpa. Škoda, že má ručku. Třeba tam někde bude ještě. Dívej, je tu. Je tam? Yes. Yes. A vypadá to, že funguje. Takhle. A jo? Jo. Paráda. Co tu máme dál, Hane? Pojď dívej, dívej. To je nejpotřebnější věc yes, na zimu. Rozhodně. Lano, skvělá věc. Tak, potom tu máme nějakou krabičku, tam myslím, že mě zajímá nejvíc. A povinná vybava, ale už je chuda. To je ruská povinná vybava. Dívej. O, no. To bys potřeboval někoho stáhnout. Mhm. Nebo dobře, tak něco. Tak, autolékarnička. Mhm. Datum spotřeby 2019, to ještě není tak staré. Dá se. No, na to moc žád nechcu. Ale, dobře. Jsou nějaké igelity, to bude od pneumatik nebo od ničeho? Nebo na ty mrtvoly. Jsou tam nějaký mafia. Kámo, nůž a mrtvoly? Teda nůž a pytle? No počkej. Ej, radši se ani nedívej, co tam je. Co? O, cože? Začínám se bát trošku upřímně. A? Já si myslím, že tam bude trojúhelník.
Yes! To je hodně starý, že? Autopal. To nějaký klíče, že? Sada klíče. Hmm. Dobré, je tam desítka? Je. Dobré, jak je tam desítka, tak je to v klidu. Tak, samozřejmě brzdovka. Chápu asi proč, když nám ten Žigul bohužel úplně nebrzdil, jak měl. No. Šroubovák, to už nejsou moc zajímavé věci. Ale jako, že? Ta výbava tam furt je, když jako někoho potřebuješ umlčet, tak... Já? No. Už nic. Hele, dívej. Jako... Yes, barometr. Dobré. Made in Czechoslovakia, to ještě bude poctivé. Dobré. Ale... No a jinak tam je docela chlívek. No ale, kamo, minimálně ta baterka, jestli klapne? Tak máme vydělané ještě. Tak máme ještě vydělané. Prostě všecko v tom autě je staré a je to poctivé. Jako to auto je poctivé. O, kamo, tady je rezerva. A jakou má pěknou tu. Aha, jaký má pěkný design. Tam vzadu už nic není, ne? Nádhera. OK, no paráda, takže kufr jsme si odhalili. Možná bude mít funkční baterku, což je super. A teď se vrhneme na ty nárazníky. Sundáme kam první ten přední. Já jsem na to hrozně zvědavý. Já to sledoval na Google, jak oni to mají, a oni ty rusáci dali všichni pryč. Mm. Ale jako není to zase tak bezpečné. No, na to naše ježdění to úplně není. Úplně není. Takže teďka jdem shodit tenhle nárazník dolů. No, nevím, jestli to úplně říkat nárazník, ale jde na to. Jo. Tudu. O 2 kg lehčí. Hm, vypadá to zajímavě. Co myslíš, líbí se ti to nebo ne? Já jsem z toho takový jako... No počkej, zavřem kapotu. To vypadá jak předkoupili Rolls Royce. Jo. Ale není to špatné úplně. Jako kdyby tomu chybělo obličí. Co si o tom myslíš ty teďka? Co si o tom myslíš ty? Je to dobré? Napiš nám, my tohle video vydáváme dost brzo. A buď tam ten narazník vrátíme zpátky, dáme dolů tuto chromovou lištu a vyvrtáme na něho tady díry. A buď ho dáme zpátky, anebo ho tam nedáme. To je otázka. Ale zase v rámci toho, Hane, teda ruský braté Hana, že s tím budeme jezdit v zimě a budeme projíždět sněhovýma závějema, které tady bez kyrek se nafoukají, tak nevím, no. Jako, ale to je... Mně se na tom autě extrémně líbí jedna věc a to je ta, že to je prostě z fakt plechu a ne černého papíru. Je to prostě kus auta. Co se dostanu, vem si, že kdyby to byly nějaké stickers, kámo? Hmm? Není to úplně špatné. Víš, co to trochu připomíná? BMW toho žraloka. Jo, že to nafuklo dopředu, jasné. Jo, kámo, to je styl. Jako tohle je moc dlouhé, jo? Ale dívej. Hej, to je dobré, podle mě. Co si o tom myslíš? Že uděláme z plastu jenom prostě... Z plastu? Z černého, ze kterého uděláme splittery. Ale on je moc tlustý, on se nepoddá, ne? Nepoddá. Poddá, to víš, že se poddá, to je ruský stroj. Bude muset. Hej, co si o tom myslíš? Mohlo být to dneska. Jo. Napiš nám do komentářů, jestli tam máme udělat ten splitter, anebo jestli tam máme zpátky ten nárazník. A my, jak vyjde to video, tak buď budeme mít připravený tenhle nárazník, anebo ten splitter, a v dalším díle si to ukážeme. Já jsem pro splitter. Já asi taky. Mně se to bylo dobré, kámo. Počkej, vejo lepící pásku. Už mám trošku jakože nápad, jak by vypadalo. Také vypadlo. Jako kdyby někdo potřeboval vyrýt nějakou cestu nebo tak? Jo, jestli máte nějakou obecní cestu a potřebujete ji vyhnout, my uděláme větší splitter, přijedeme k vám. Co si o tom myslíš? A nebo to tam dát i s tím blatníkem? Tak zkusme ho tam dát. Jo, no. Co to udělá? Jako my víme, že se dají koupit bodykity, ale nechcem do toho... Není to špatné, že? A když dám... Černý narazník, když bude do černa. Jo. No, takže nejspíš se rozhodneme pro variantu nárazník i splitter. To je dobré. Jo. No nic,
Jdeme pokračovat. Takže tak, tady máš vyznačený střed, ty jsi to chápu. No, to je střed na Rusko. Každopádně teďka tady uděláme vykružovákem větrání, protože to jde takové zavrtné rychlosti, že prostě to musí větrat. A naposled jsem vykružovákem dělal JDM díry kam na Z-ku. A teďka na Žigulu. No a bude to vypadat dobře, uvidíme. Zkusíme dělat třeba 3-4 a uvidíme, jak to bude vypadat. Mm-hmm. A podle toho půjdem dál. Takže první část máme hotovou, máme tu vyvrtaných 6 dír. Já jsem myslel, že tam ono nejdřív 3, ale trošku se to zvrhlo. Ještě to pálí. Oškrábem to, očistíme, sundáme SPZ-ku, dekontaminujeme. Ne, umím to vodou, to stačí. Ne, dáme to, trošku to jakoby odmastíme to a stříkneme to do černé matne. Máme černou matno? Máme. Tak je to dobré. No tak jo, tak jdeme vrtat další díry. Kdyby někdo potřeboval puky na mistrovství světa třeba v hokeji, tak stačí říct, máme jich teď dost. Tak co, Hane? Díry vyříznuté? Přední nárazník, přední, no nevím, já nevím, jak tomu furt říkat, kamo, jestli nárazník nebo kus plastu. Každopádně, předek máme hotový, vypadá to takhle, šíleně. Budeme tam dávat i to lipo, ale vzhledem k tomu, že je dost hodin, tak jsme se rozhodli, že se tady ještě pokocháme tím předním plastovým nárazníko lištou a zítra se vezmeme zbytek ve dne jak lidi, protože zase půjdeme spát extrémně pozdě. Ty jedeš do Moskvy ještě dneska? No právě že jo. Aha, tak hodně štěstí. Polárem. Dá! Mezi tím, co tady lakujeme nárazník, tak Hans má dodělané lipo. Vypadá to dobře, kámo, vypadá to dobře. Hej, možná to vypadá dobře i bez toho nárazníku. Jo, no. Uvidíme, vyzkoušíme. Však říkali jsme, že buď ho tam dáme, nebo tam nedáme. A nárazník vypadá takhle. Dáváme ho matný, takže teďka to schne a bude to matná černá. Koupili jsme special super hyper spray na kosmické lodě. Ale hej, tyjo, no, jako nevím, jestli tam budeme dávat ten nárazník. Uvidíme, vyzkoušíme obě varianty. Do těch děr, co tady jsou? Do tady těch děr bychom mohli dát to reflektory, heli. Víš, že by se udělala taková konstrukce, tak a tady. No, no, uvidíme. Jdem makat, ať to máme dneska hotové, kam já se těším jak nikdy. To vypadá fakt strašně dobře. Je pěkně na závity takhle. O, jak se to ještě přizvedlo krásně. No dobře, dobře. Kámo, tohle to je fakt masakr. Tohle je prostě mega. Jenom kus plastu, hej, to je úlet. Husté. Jako kdybyste si s tím chtěli hodně vyhrát, tak by se to mohlo udělat takhle. Ten plast, ale myslím, že to je úplně zbytečné. Protože obavíme, jak dlouho tam vydrží ten splitter. Ale vypadá to dobře, vypadá to fakt dobře, kam až to složí na zem, tak to bude mega dobré. Však já jsem přemýšlel, jakože jak nízko to dám, a já jsem to první měl 13 cm. Aha. To nějak moc ne, to je blbost, že? Protože až to snížíme potom dolů, tak to bude úplně hrnout. Ne, však počkej, teď je to 15. Aha. Jestli to ještě věď? Tak to bude určitě hrnout. OK. Já jsem mezi tím nastříkal přední i zadní nárazník. Vzadu jsme dali jenom 3 díry. A vepředu jsme jich dali bardzo mocně. Kolik tam? 6? Tady přijel jeden týpek a úplně říká, na co jsou tam ty díry, kvůli chlazení? A já, jo, to tam je kvůli chlazení. Že, ale? Jo, přesně tak. To aby chladilo ten plech jako předtím. Jo, to má takové teploty, že to musí chladit. Jupe, kde ptají ty hodiny, jak utíkají, kam? Tak, prostě ubíhal čas, papež. Jo. Pojď mi ho. Hned na to vidím líp.
normálně to funguje na jednom šroubku, kámo. A prostě přiguluje to na 4. Aha, už jde ven, už jde ven. Kdybyste někdo chtěli ruský airbag, tak stačí říct, že mi někomu chyběl. Mně extrémně vadí to, že ty když sedíš v tom autě, tak absolutně, absolutně nesedíš naproti volantu. Ale jakože vůbec. Já se tam schválně sednu. Tak. Tak. Teď sedím na středu sedačky, jo? Prostě, proč? Důvod? Důvod, proč je to takhle? Prostě, můj střed těla je někde tady. Což je docela úlet. To budeme rozhodně předělávat. No, mohli bychom se dát nějakou sedačku, co? Já bych o jedné věděl, kámo. Tam nahoře, v rákosí, je jedna sedačka. Jsi někdy viděl Žigula s ušákem? Ještě ne. No tak ho asi uvidíš. No, dneska si každopádně vyměníme jenom volant. Jo. Tak jdem na to. My jsme samozřejmě neotaleli ani vteřinu a ano, na Raceshopu mají i náby na lady. Takže jsme objednali nábu na ladu. Ona stála úplně pár korun, že? Co by taky na ladu bylo drahé. Když se páte i na to ladamoskva.com, tak tam prostě všecko stojí jako husté peníze oproti tomu, co by to stálo na jiné auto. Takže dneska tam bude volant. OK, volant je tam. Volant je tam. Ale přijde mi docela dost odsazený. No, to bude sranda. To bude sranda. Musíme potom, jestli budeme dávat tu skořepinu, tak ji musíme posunout víc na tu pravou stranu, protože to se fakt nedá. Já mám prostě... Vidíš, kde mám střed kolen? To je prostě úplně uskočené do nesmyslu. Já to nechápu, jak tak mohli jezdit. OK, to nevadí. Hlavně jsem strašně zvědavý. Kámo, jak se bude řídit to auto, když tam měl takové kormidlo a teď tam dal takový volant, který je o dost menší. A to jsme tam nedali úplně ten nejmenší. Takže uvidíme, bez posilovače. Půjdem to testnout ještě? No tak to můžeme testnout. Hane, máme takový menší problém. Pamatuješ si, jak jsme odvrtali ten závod? A pamatuješ si na to, jak tam byla ta letící paska? Musíme být na tam. A ne, to je teďka aerodynamický kufr, on podle rychlosti bude upravovat úhel a bude snižovat spotřebu. To Žigulíky uměli, kámo, v té době už. No, budeme to muset chytnout lepicí páskou. Ale jdem se jenom projet, aby se zkusili ten volant. Protože nárazníky nám pořád schnou ještě. Já jsem se nakonec, jo, tady by to vůbec nesteklo, kdyby náhodou, ale já jsem se nakonec řekl, že je dáme do lesku, tak jsem ještě našel tady nějaký lak ve spreji a hodil jsem to na to. Takže to nám schne a my to musíme jít otestovat, protože tohle liposil to rozhodně žádá. Klidně mi napiš do komentářů pod tohle video, co si o tom lipu myslíš, protože za mě je to mega, mega dobré. A teď je otázka, jestli tam dáte nárazník nebo ne, no. Ale to uvidíme, protože teďka si půjdeme ještě projet a v příštím videu nás napadlo, že by se mohli zkusit tenhle lak rozleštit, na zimu úplně ideální věc každopádně. A mohli bysme použít jednu z těchto sedaček a dát ji do tohohle speciálního 600 koněvého Žigula, který nemá 600 koní, ale říkat to můžem. Ale bylo by to styl tam mít ušánku podle mě. Hlavně bysme mohli zredukovat to, že sedíš tam a ne na středu, a tam a ne na středu auta. Takže dáme ji tam nebo nedáme? Trošku nakřivo, protože jsme si nenaznačili místo, kdy byl ten volant rovně, ale to nevadí, tomu se říká technická pauza. Tak. Vyzkoušíme a pak ho dáme zpátky, pak ho dáme tak, jak máme.
Kámo, mě to baví, jak to funguje, hlavně mi baví, jak mi tady fouká na krk, protože tady není okno! A kdo ho rozbil? Sněhulák! No, dobře. Kámo, mě úplně baví, jak prostě v tom autě kruzuješ prostě. To je úplně chillin. To je úplně boží. To je strašně super. Já jsem vezl vlastně Erika z EQ Garage. A kámo, on byl z toho úplně hotový, z toho auta. Fakt? Jo, on úplně, pá, to je boží úplně. A hnedka ti říkal, jak to nakoňujem. Jo, to říkal, to samozřejmě, že říkal. Ach, vůbec mi tady opravdu netáhne na záda. Vůbec. No jo. Sněhuláci, no. To jsou hulváti ti sněhuláci. Vlezl ti do cesty normálně. Prostě mi vlezl do cesty a nehnul. Tak co se měl dělat, no, v tu chvíli už. Prostě jsem si říkal, buď sněhulák, nebo sněhulák. Tak jsem si vybral sněhuláka. Ale jo, fakt je to v pohodě. Jak jo, je to dobré? Velký volant, úplně pohoda. Husté, husté. Tak to čumím, já jsem se toho trošku bál upřímně. Jdem flexit na náměstí, jo, s žigulem? Tak, tak. Okej. Okay. Hane, to je strom jako v Moskvě? Tam mají větší, kamo. Mají větší? A vemeš mě jednou do Moskvy? Jednou, jo, jednou se tam podíváme. Fakt, vemeš mě tam, jo? Jo, jednou tě tam vemu. Jo. Ještě bychom mohli opravit to Econ, to je tam, to je ukazatel tady, tam, Econ. To je ukazatel nejspíš spotřeby, jsme tak pochopili. Jo. Akorát to jede přes potlaky a ty potlaky nám nefungují. Tady to musíme opravit. Jinak tu všecko funguje. I tyhle legendary hodiny, které ani nevím, jestli ukazují správně, kamo. Spíš si myslím, že ne. A to nevadí. Já jsem kamo dneska volal s dědou a on mi říkal, že jsme se bavili o tom, že dáme beton do kufru. No. Jako prostě kus chodníku, tak je to blbost. A víš proč? Děda říkal, že je mnohem lepší koupit kamo pytle se štěrkem nebo s pískem a dát je přímo nad kola, protože takhle máš ten beton uprostřed nápravy. Jo. A pozor, pozor, to by nás nenapadlo, protože jsme tuhle dobu nezažili, ale když zapadneš kamo, tak ten štěrk vytáhneš a nasypeš to pod kola. Tak to husté, že? Já jsem dneska volal s dědou, ale mi to právě říkal. Děda má hodně zkušeností. On má, tak oni tyhle auto měli, že jo? No, jasné. Takže on říkal vzít pytle, dát je přímo nad kola, ať to má co největší zatíž přímo na to kolo. A když zapadneš, prostě mít lopatku, nasypat si pod kola ten štěrk a jdeš dál. Styl. No, my jsme tam mladá generace, no. Tak já jsem přijde. Vrak zadě po lévomu chlámu! Jediné, co bych možná udělal, že ten volant je fakt tlustý. A napadlo mi, že kdyby se tady dali třeba nějaký tenčí průměr, tak by se s tím jezdilo ještě líp. Ale je to husté, je to úplně kamo. Je to fakt změna. Jako, není to prostě 36 ani 46, ale má to své kouzlo prostě. Jo. Je to prostě boží. A víš, co to ještě je? Ježa. Nechal svítit světla. Aspoň, že to nenechal startované. Nechal. Jdeme to zase dovnitř? Asi jo. Radši jo. Mariane, co říkáš na náš splitter? Luxus, nic si to taky. Jo? Jo. A ty nemáš žigula? No, tak si ho koupím. Ježku, co říkáš na náš splitter? Já mám dotylu, jako. To nemá nárazníky. No má tady, dívej. To je fyzli výkosti. Tady. Jo, s takým chlazením, jo? No. Ne, to je, aby ty sněhuláci mohli tu maven, že? Jo. Ne, to je chlazení, protože to je závodní stroj, víš jak.
Aha. Takže musíme chladit, to je jasné. Že Rusové to podcenili, jo, když to vyráběli. No právě, tak Han přiletěl, to není Han, víš vlastně, vy se neznáte. To je bratranec z 20. kolene Hana z Ruska. Jo, tak já ti ukážu, co mám v autě. Čisté Rusko. Dobré. Ukaž na srdci. Já? Proč? Dobré. Kde máš tank? Doma mám tank. V garáži mi stojí. Jak v garáži? Jak to, že máš tu čepku a nemáš tu tank? Takže příště točíme Night Crew s tvojím tankem a s mojí Ladou. Tak jo. Dobře. Jestli ten tank nedovezeš, tak uvidíš. Většině, když tak jeden stojí, musíš tě ukrást. No tam se stavím vždycky nějaké díle, když tak. Co je s tím volantem, Ježku? No že ho máš takhle, nevěl, ne, kamu, není to to, to pravou strany to auto. To tak je v originálu, to je ULED, tak že? Tak je v originálu. A to si vím, že tam máš to velké kormidlo, tak si představ, kde ty ruce máš. Mhm. A vlastně dřeš, volantem dřeš tady o nohy. To je hrozný. Budem posouvat sedačku, musíme to posunout. Sedačku nebo volant? No volant neposunem. No tak, ano, ano. Takhle zezdíš? No, chtěl bych. Jo, musíme to posunout. Dobrá, že? Jo, a to se pouští aj nějak? Ne. Můj to točit se? To se netočí. Tak to není dobrá. To je dobrá. Ale musíme to opravit. Dokážeš si představit tak drifta v závodňáku? No tak ono spoustu kluků tak driftuje, ono no, v 36 to tak má. No, nedokážu. Mohl bych tě posadit do katr ve 46. Jo, tak katr ten to má zase naopak, to máš pocit, že tady by mohla sedět ještě jedna osoba. Ale je to dobré. Někdy musíme natočit video. Co hledáš, Žižku? Kde se pouštěl světla? To má automatické. Nemá. Tak. Kecáš. To už běželo jako jo? Ten starter točí rychleji než normálně volno běh. Špatně jsi to nastartoval. Nesvítilo světla. Svítí. Nesvítí. To je fikce, že nesvítí, ale svítí. To jsou směrovky. Ne, tam na kaslíku. Tady, to jsem mačkal. Tam ten čudlík vlevo na kaslíku. Ne, tam jsou čtyři dole. Tak tady jeden z nich. Jo, to je fakt pošánek do čtyři. Já jsem chtěl to zelený posvícení těch budíků vidět. To je úplně... To musí být otočený, víš? A víš, co je největší hec? No. Že jde regulovat to svícení. Tak to vím, ale... ta je málo... Mám zhasnout? Jo, zhasni. Jo. Na těch kontrole, no. Teď se pojď podívat. To je hustý. Je to dobré. Je to dobré. No, je tu tma. Mám z tebe strach. Kde? Fakt? Ježku! Takže, tohle je z dnešního dílu o mojí laděnce úplně všechno. A v příštím díle ji logicky, nelogicky rozleštíme, protože je venku krásné počasí. A dáme tady tu skořepinu. Napiš, jestli tady máme dát ušanku, anebo tu normální. A každopádně budu muset celou tu sedačku posunout co nejvíc sem. Věřím, že to půjde. Musíme to nějak vymyslet, protože fakt jezdit takhle se mi nechce. To je špatné. Ale díky moc, že jsi to dělal na tohle video až do konce. Doufám, že tě videa o Ladě budou bavit a vidíme se u dalšího dílu. Zatím čau! If you whipping off work, digging off dirt, or you're in a muck, or you're doing blood, bro, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them out first. Bro, I've been burned, and I shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.